protože nahrávání máme spuštěno, tak jdeme na to. Dnešní agendu si projdeme, takže představení společnosti na prvním místě, následně se podíváme na náplň webináře, tak jak bylo už předesláno v programu. Rád bych vás zároveň pozval i na další webináře, které pořádáme, a potom bych vás rád seznámil s kontaktními údaji, zejména bych zde uvedl zdroje, kde získáte informace o dalších pořádaných webinářích, které by vás mohly zajímat. Ještě než se do toho pustíme zcela, tak bych vás rád upozornil, že vlastně prostřednictvím tohoto řešení webináře Webexu máte možnost klást dotazy, a to prostřednictvím chatu, kdy můžete zasílat chat buď přímo na mě jako prezentujícího, nebo to můžete poslat na všechny, případně ideálně klást otázky přes Q&A sekci a poslat to všem, aby i ostatní viděli odpovědi, protože možná je bude zajímat i váš dotaz, respektive odpověď na něj. Takže můžete využít této možnosti, ptejte se i v průběhu webináře, nevím, jestli to budu stíhat odpovídat, možná se k nám připojí i kolega, který by případně dotazy zodpovídal. Je tady také možnost, pokud byste měli zájem, se zeptat prostřednictvím přímo konference, to znamená mikrofonu, potom mi dejte prosím vědět jenom a já vám pustím vlastně mikrofon a budete se moc zeptat, uslyší to všichni účastníci, včetně mě, a můžeme takhle komunikovat. Je však potřeba vždycky pro daného uživatele vlastně pustit možnost, aby se přihlásil. Takže tolik jenom k možnostem, které máte během webináře, a nyní už k samotné náplni programu našeho webináře. Takže rád bych vás seznámil vůbec se základními informacemi o konceptu virtuálních desktopů, abyste měli představu, o co se jedná. Pokusím se vzít to stručně, když informací je k tomu celá řada. To nejdůležitější zřejmě pro vás je seznámení se s výhodami využití virtualizace desktopů ve vaší organizaci. Určitě se budeme věnovat licencování, zejména operačního systému Windows, tedy od Microsoftu. Rád bych vás seznámil jenom velmi krátce a jednoduše s konceptem Bring Your Own Device, tedy možnosti přinést pro uživatele si své zařízení do organizace a pracovat v něm na vlastně systémech v organizaci. Zmíním tady konec podpory Windows XP, která je plánována na příští rok a vlastně kde díky VDI vy můžete jednoduše přejít na nový operační systém bez toho, aniž byste kupovali nové počítače. Uvedu vás do problematiky tenkých klientů, kteří úzce souvisí s virtualizací desktopů nebo s jejím využitím. Uvedeme si zde modelovou konfiguraci nebo dvě modelové konfigurace a orientační cenové hladiny, abyste měli představu, kolik vás taková věc může stát na začátek, a uvedeme si referenční projekty, které jsme již dělali. Naše společnost Oldany Group je ryze českou společností, jsme menší firma založená v roce 2005. V dnešní době se specializujeme hodně na projekty virtualizace a souvisejících technologií. Samozřejmě máme i nějaké svoje vlastní projekty. Jak vidíte, tady projekt B-Skill je možnost vytvořit si virtuální server na pár kliknutí a zpravovat ho pomocí webového prohlížeče. Budeme dneska mluvit o projektu TikTok, což je vlastně náš tenký klient naší výroby, který dodáváme právě k řešení virtuální desktopové infrastruktury. Jsme partnerem významných dodavatelů na trhu IT, ve virtualizaci potom zejména se společností VMware, ale využíváme i společností Microsoft a jeho produktu Hyper-V. Jsme partnerem dále dalších významných hardwarových a softwarových výrobců. Co vám můžeme nabídnout jako služby? Takže dodávky hardware a software, v podstatě z kompletního našeho portfolia, jak už jsem říkal, virtualizace serverů a desktopů, budování a správa privátních cloudů, což je vlastně jakoby nadstavba nad tou virtualizací. Od začátku už se zabýváme externí správou serverových systémů, a to na operačních systémech Linux a Windows a v dnešní době taky zejména na VMware operačním systému ESX a poskytujeme komplexní implementační a konzultační služby v těch oblastech všech. Zabýváme se i synergickým vývojem aplikací, to znamená, že k tomu, co děláme, například našemu tenkému klientu vyvíjíme centrální správu, řešení, zabýváme se vzděláváním a školeními, mezi které patří i tyto webináře, které pro vás pořádáme. Jsme schopni vám pomoci s přípravou podkladů pro technickou specifikaci do výběrových řízení, to znamená tak, aby vše se dělo na daný konkrétní projekt, to znamená, abyste dostali vlastně to, co chcete nebo to, co potřebujete, a bylo to všechno správně. A mimo jiné vám můžeme nabídnout i řízení projektu, to znamená, že pokud by se něco realizovalo, tak jsme schopni vlastně komunikovat jak s vámi, s externími dodavatelemi a to celé řešení dodat na klíč. Než se pustíme do informací o konceptu těch virtuálních desktopů, tak tady jenom uvedu pro některé z vás, kteří třeba to přesně nevědí, jaký je rozdíl mezi fyzickým počítačem a virtuálním, což vidíte tady na obrázku, že vlastně v tom fyzickém prostředí to vypadá tak, že máte jednu krabici, jeden počítač, na něm nainstalovaný operační systém a na něm aplikace. Když si tohleto převedeme do virtuálního prostředí, tak tam to funguje tak, že na jedné krabici, v jednom počítači, serveru, je jedno, jak tomu konkrétně říkáme, prostě hardware, který má nějaký výpočetní výkon, má síťovou kartu, má nějaký úložný prostor, tak na něj nainstalujeme speciální software, který právě umí udělat to, že dokáže dál poskytovat ten operační výkon rozdělený pro další systémy, které se potom instalují vlastně jakoby do něj. To znamená, že v tomto případě tady máte vrstvu VMware, ale může to být cokoliv jiného, může to být samozřejmě Microsoft Hyper-V, může to být Citrix, Zen Desktop nebo něco jiného, a vy máte možnost díky tomu vlastně rozdělit si výkon toho jednoho hardwarového systému na menší jednotky a poskytovat je dalším systémům. Takže to je ten rozdíl mezi fyzickým a virtuálním prostředím. Na začátku, než přijdeme úplně k těm virtuálním desktopům, tak bych se tady zmínil o tom, že vlastně ten virtuální desktop je trochu podobný, nebo práce s ním, jako práce se vzdálenou plochou. Možná řada z vás využívá možnosti terminálových služeb, které jsou postavené třeba nad řešením Microsoft Remote Desktop Services, anebo případně na řešení Citrixu, které je tady řadu let. V podstatě to vypadá tak, že vy z jednoho místa se pomocí nějaké aplikace připojíte přes interní síť anebo i přímo přes internet k nějakému vzdálenému zdroji, který vám poskytne tu plochu, na které potom vy můžete pracovat. To znamená, že potom ten systém, s kterým pracujete, ta plocha, ty aplikace neběží u vás na počítači, ale běží vlastně vzdáleně na nějakém počítači v internetu nebo v serverovně u vás. Tady je ještě vidět vlastně nějaký rozdíl mezi tou terminálovou službou a virtualizací desktopů. Názorně ukázám, že vy vlastně můžete z libovolného místa přes nějaký protokol pro vzdálenou plochu přistupovat. Buď ten horní obrázek ukazuje právě to, když tam běží víc těch systémů, to znamená, když tam běží ty virtuální desktopy, anebo pod tím máte vlastně, že na jednom systému běží více jakoby těch virtuálních ploch. Ten rozdíl je vidět i na dalším slajdu, kde ten uživatel, každý jednotlivý uživatel se připojí k nějakému serveru a dostane svoji plochu. Každý uživatel v nějakém systému dostane plochu. V tomhle případě je tady znázorněná možnost těch terminálových služeb, kdy uživatel vlastně ty uživatelé přistupují k jednomu systému, který je vidět uprostřed, ale každý má svoji vlastní virtuální plochu. Kdežto u virtuálních desktopů je to tak, že uživatel se sice přihlásí k nějakému jednotnému zdroji, ale kromě té plochy on dostává i svůj vlastní výpočetní výkon. To je vidět na tomto slajdu, na tomto obrázku vidíte vlastně ten malý počítač u té vzdálené plochy. Ten znázorňuje to, že každý uživatel v případě virtualizace desktopu má k dispozici svůj vlastní desktop a vyhrazené výpočetní zdroje. To je rozdíl oproti právě terminálovým službám, kdy uživatelé využívají jednoho operačního systému, který sdílí. Sice mají každý svou plochu, ale sdílí jeden systém. To znamená, pokud na tom systému nelze spustit nějaký program, nepůjde to ani jednomu uživateli. Pokud se s tím systémem něco stane, ani jeden uživatel nebude moct tento systém využívat. V případě, že nějaký uživatel nějakou operací ten systém přetíží, bude to mít vliv na ostatní uživatele. A tak dále, a tak dále. Jo, to znamená, že v tom případě, když se vrátím ještě k těm terminálovým službám, které jsou tady, tak v případě, že se s tím strojem něco stane, tak ani jeden uživatel nebude moct svoji plochu využívat. Kdežto v případě virtuálních desktopů, kde každý uživatel má vlastně díky té virtualizaci k dispozici nějaký svůj virtuální počítač, k jehož ploše on se připojuje vzdáleně, tak ve chvíli, kdy se tam něco smaže, kdy se rozbije nějakou aplikaci, kdy se mu tam dostane vir, tak to má vliv pouze na něj a všichni ostatní uživatelé jsou oproštěni od toho, aby to na ně mělo nějaký dopad, to znamená, že oni můžou dál pracovat. To je základní princip těch virtuálních desktopů. Každý uživatel má svůj vlastní desktop, který je sice virtuální, ale je pouze jeho, to znamená, může na něm pracovat, jako kdyby pracoval na svém počítači. Je to stejný princip, jako když sedíte u svého počítače a pracujete na něm, ale je to přeneseno do virtuálního světa a tím pádem ten počítač může být prakticky kdekoliv po světě. Může být v nějakém datacentru, může být u vás v serverovně. Tímto se dostáváme vlastně k těm základním principům, se dostáváme k výhodám využití VDI pro organizaci. Takže jednodušší správa, každopádně vyšší flexibilita celého prostředí, získáte možnost využívat testovací a výukové prostředí. Dostanete možnost pro uživatele jednoduššímu a zároveň i vzdálenému přístupu k jejich desktopům, které používají. A určitě se tady jedná i o vyšší úroveň zabezpečení. V neposlední řadě taktéž úspora energií. Nyní si z těch oblastí vlastně řekneme pro každou tu oblast, co je tím myšleno, tou jednodušší správou. Takže v té jednodušší správě je to určitě centralizovaný přístup ke správě celého toho řešení. Ten správce, který to má na starosti ze svého počítače, de facto se připojí k jakémukoliv desktopu, který tam je, k jakémukoliv vlastně tomu řešení, k té konzoli pro tu zprávu se on může připojit vzdáleně a může případně vyřešit nějaký problém, který by tam mohl nastat, může s tím pracovat, může to konfigurovat, všechno dělá na dálku, nemusí to obcházet, nemusí to řešit. Máte jednoduchý přechod mezi novými verzemi operačního systému. Na to narazíme ještě s tím koncem podpory Windows XP, kde se tady tohleto výborně hodí. Vy můžete si vytvořit skupinu vlastně desktopů, kde budete mít nějaký operační systém, dejme tomu Windows XP, Windows 7, je to relativně jedno. Teďka přijde nový operační systém a vy na něj chcete na něj přejít protože má nějaké nové funkce, které vám vyhovují, nebo je to z důvodu, že ten váš současný systém je zastaralý, což je právě třeba příklad toho Windows XP, tak si vytvoříte další skupinu, kde už bude ten nový systém a můžete těm uživatelům poskytnout vlastně dva systémy zároveň a usnadnit tak tím přechod mezi jednotlivými verzemi těch systémů. Uživatelé můžou stále pracovat nad původním, ale už i můžou pracovat na tom novém a v případě, že třeba na tom novém systému ještě všechno nefunguje, tak můžou mít vlastně možnost se vrátit vždycky zpátky. Je to velmi praktické a už jsme to Tohle to vlastně použili pro přechod mezi Windows XP na Windows 7 a nyní už to máme nasazeno i pro přechod mezi Windows 7 a Windows 8. Snadná a rychlá oprava v případě chyby se vlastně díky tomu, že máte možnost jednoduše vytvořit další nový systém tomu uživateli, pokud se mu něco s tím jeho systémem stane. Nemusíte tam jít, nemusíte přeinstalovat ten počítač, jenom ze šablony jednoduše vlastně jakoby vytvoříte nový, ten systém nový. Vy můžete provádět aktualizace jednoduše tak, že vlastně provedete aktualizaci nějakého programu, nějaké aplikace, jenom v šabloně, z které se vytváří ty virtuální desktopy. A pak vlastně všem uživatelům ten desktop vytvoříte tak, aby měl aktuální verze. Jo, takže zase zjednodušujete si tím tu správu těch systémů. Jednoduše můžete nahradit, to souvisí s tou i s opravou chyby, můžete nahradit systém pro toho uživatele, to znamená ve chvíli, kdy se tomu uživateli s tím něco stane, jak už jsem říkal předtím, něco se mu tam rozbije, ten uživatel si tam třeba nedopatřením něco nainstaluje, měl na to sice práva, ale pokazí se mu to, nebo tam dojde k nějaké chybě, což se u těch systémů samozřejmě běžně stává, nebo běžně stává se to, tak vy máte možnost tomu uživateli jednoduše přiřadit nový desktop. Ten původní smazat jednoduše a ten uživatel může využívat hnedka, má k dispozici vlastně pro svoji práci nový systém. Ten systém je vytvořen samozřejmě velmi rychle a tím pádem tam nedochází k žádným prodlevám toho uživatele třeba v práci, co potřebuje. Můžete snadněji zálohovat ty desktopy. Tady v tomhletom bodě je to trochu sporné, protože když využíváte virtualizaci desktopů, tak to většinou funguje tak a na tom principu, že data jsou uložena někde centrálně, pardon, musel jsem se jenom napít. Takže to zálohování, tam to většinou funguje tak, že vy data nemáte uložená v těch virtuálních desktopech přímo, ale máte je někde na nějakém centrálním úložišti a tomu uživateli nebo těm uživatelům všem je připojujete přes nějaký sdílený disk nebo podobně. To znamená, že v případě virtualizace desktopů, ač by se to jednodušší zálohování nechalo použít, tak se většinou nevyužívá z toho důvodu, že to vlastně není potřeba, protože data jsou uložená jinde, takže ten virtuální desktop je jenom určitou schránkou, nějakým kontejnerem, v kterém jsou nainstalovány aplikace, s kterými ten uživatel pracuje, ale není třeba to zálohovat, prostě se to smaže, vytvoří se nový, a kam se připojí vlastně ta data a jede se dál. Díky té centrální zprávě, díky tomu, že to je zvirtualizované, tak se to poměrně snadno monitoruje. Můžete vidět vlastně na konzoli pro správce jednoduše, který systém třeba je přetížený, jak se chová celé to prostředí, kolik vám teče dat po síti, jestli vám nedochází paměť, jo, a tak dále. Můžete prostě pomocí toho jednoduše sledovat to prostředí, můžete pomocí toho vlastně dělat i nějaký troubleshooting, to znamená zjišťování, kde je problém a podobně. Pro správce to znamená i méně lokálních zásahů, to znamená, oni nemusí k těm uživatelům, protože když ten desktop je někde vzdáleně, nechá se to většinou vyřešit, ten uživatel se maximálně odpojí a připojí zase zpátky a funguje to. Tady s těmi lokálními zásahy hodně souvisí i právě možnost využívání těch tenkých klientů, ke kterému se dostaneme později. Nemusíte řešit hardware koncových stanic, v případě, že máte ty tenké klienty, tak vůbec. Nebo můžete využívat toho konceptu, aby si uživatelé přinesli vlastní zařízení. Máte lepší kontrolu nad jednotlivými systémy, protože ty systémy jsou ve virtuálním prostředí a vy můžete kdykoliv třeba zakázat k ním přístup danému uživateli. Případně se můžete podívat vzdáleně, co se tam děje, je to velmi jednoduché. Řízení přístupu, to je přímo i proto, že Můžete mít několik typů těch desktopů, to znamená, můžete mít třeba různé aplikace pro různé uživatele nebo pro různé skupiny uživatelů. Můžete je přiřazovat tak, jak potřebujete a řídit přístup, že tento uživatel nebo uživatele z této skupiny mají přístup k desktopu, který obsahuje tyto aplikace, kdežto jiná skupina má zase přístup k jinému typu desktopu, který obsahuje zase jiné další aplikace. Vyšší flexibilita prostředí. To vlastně vyplývá zase z těch vlastností, které vám ta virtualizace desktopů poskytuje. To znamená, máte jednodušší přechod na novou verzi, o tom jsme se bavili. Máte možnost to spravovat na dálku. Využíváte výhod virtualizace obecně. Jo? To znamená vlastně toho, že máte nějakou šablonu, vytváříte z toho systémy, to všechno je na základě virtualizace už vlastně jenom nadstavba. Ty virtuální desktopy. Můžete rychle reagovat na požadavky okolí, to je třeba případ toho, že musíte rychle nasadit nějakou aplikaci, tak ji nasadíte pro všechny uživatele. Jednoduše. Jo, můžete to dát do šablony a pak vlastně z té šablony těm uživatelům nasadíte nové desktopy a už to mají. Máte, jednoduše můžete vlastně vytvářet nové stanice, protože pokud máte v tom serverovém prostředí dostatek místa na disku a výpočetního výkonu, tak jenom kopírujete ty stanice. V případě, že je nemáte, tak jenom přidáte další server nebo nějaké disky a zase jdete dál. A s těmi uživateli jenom jim přiřadíte tenkého klienta, nebo oni můžou ze svého zařízení případně přistupovat vlastně k tomu desktopu, který vy jim vytvoříte. Tohleto je možnost potom řešit slučování různých organizací, případně akvizice. Dvě školy, které se sloučí, tak můžete jednoduše, každá škola třeba využívá nějaké jiné aplikace, tak vy můžete po určitou dobu mít třeba více typů těch desktopů, kde jsou různé aplikace a můžou ty lidi různě k ním přistupovat, nebo naopak můžete potom sjednotit ty aplikace a mít zase na to skupinu speciální těch desktopů přiřazovat. Velmi flexibilní. Máte možnost sdílení těch prostředků mezi organizacemi, to se týká toho, že vy máte třeba více poboček škol, ale serverovnu jenom na jednom místě, takže vy můžete potom jednoduše vlastně dát přístup jenom přes internet, přes nějakou VPN síť z těch různých poboček, z těch různých míst a můžou využívat vlastně jednu infrastrukturu, ty desktopy. A rychlé nasazení nových aplikací, to zase souvisí s tou možností instalace do té šablony a zprostředkování potom všem uživatelům. Možnost přístupu z různých zařízení, už jsem taky zmiňoval, můžete přistupovat z internetu, pokud to nastavíte a povolíte uživatelům, tak mohou ke svým desktopům přistupovat z internetu, může se to hodit učitelům, například protože máte nějaký software, kam zadáváte hodnocení studentů, a ten software nelze nainstalovat samozřejmě na domácí počítač uživatele, není to webová aplikace, takže můžete přístupnit ten počítač učiteli zvenku a on může pracovat, jako by pracoval ve škole. Uživatelé můžou mít víc systémů, o tom už taky byla řeč. Důležitá věc je, v dnešní době můžete přistupovat k těm virtuálním desktopům, vlastně k té ploše toho uživatele, může přistupovat i přes webový prohlížeč. To znamená, pokud nemáte speciálního klienta, kterého byste použili pro přístup k tomu desktopu, můžete přes webový prohlížeč. A samozřejmě důležité je, že když se něco stane s tím koncovým zařízením, ať už je to počítač, nebo je to ten tenký klient, nebo uživatelovo zařízení, a ten uživatel má rozdělenou práci, tak vy ho posadíte k jinému zařízení, nebo mu to zařízení vyměníte. A díky tomu, že ta jeho plocha, ten jeho počítač virtuální je úplně někde jinde, tak on se pouze připojí a pokračuje tam, kde skončil v práci. Asi pro školy poměrně zajímavé je to, že můžete mít více instancí pro jednoho uživatele, tím pádem můžete mít nějaké testovací prostředí, můžete vlastně na každou hodinu může učitel vytvořit žákům skupinu desktopů, které budou používat jenom na tu jednu vlastně hodinu, pak je může zase smazat na další hodinu, může vytvořit další. Tím pádem můžete těm uživatelům dávat právo administrátora bez toho, aniž by se ohrozily další systémy. Když ten uživatel tam cokoliv zkazí, ten desktop už se mu nebude fungovat, vytvoříte mu jednoduše nový. Můžete snadno vytvářet vlastně jakoby systémy třeba s novými aplikacemi, to znamená, je nějaká aplikace, která nemůže být nainstalována, dejme tomu jakoby dvě verze většinou na jednom systému a vy potřebujete prvně vyzkoušet tu novou verzi, jestli vám bude vyhovovat, tak si vytvoříte prostě nové desktopy s tou danou verzí, můžete vytvořit jenom pro určitý počet uživatelů, které vyberete, a můžete takhle vlastně si udělat nějaké testovací prostředí, zjistíte, že ta aplikace vám vyhovuje, tak testovací prostředí zrušíte a vlastně zaktualizujete tu aplikaci pro všechny uživatele. No a o tom, že můžete provozovat paralelně více verzí operačního Tak pardon, jsem se musel napít. O tom, že můžete provozovat paralelně více verzí operačního systému, už tady řeč byla, takže to jenom patří i do této skupiny vlastně testovacího a výukového prostředí. No a pro uživatele, co to znamená pro uživatele využívání těch virtuálních desktopů? Mají možnost přistupovat z různých zařízení, to znamená ve škole, v organizaci, ať si sedne k jakémukoliv zařízení, může se pomocí klienta a svého uživatelského jména SLA připojit ke svému desktopu a pracovat s ním. Může využívat, pokud to dovolíte, může využívat i vlastního zařízení, může si přinést svůj tablet, může si přinést svůj notebook, může pracovat z něho. Má možnost přístupu přes internet, zase pokud to umožníte, mohou uživatelé přistupovat přes internet vlastně ke svému desktopu, jako by u něj seděli v organizaci přímo ve firmě nebo ve škole, a v případě, že se něco stane, jak už jsem říkal, s nějakým zařízením, s kterým pracují, tak můžou jednoduše přejít k jinému zařízení, pustit si to a pokračovat v práci tam, kde skončili. Vyšší úroveň zabezpečení je dána tím, že na těch zařízeních, ke kterým mají uživatelé fyzický přístup, to znamená ty počítače nebo ty body, ty jejich zařízení, nebo případně tencí klienti, nemají ta data uložená na sobě. To znamená, když někdo ukradne toho tenkého klienta, tak neukradl žádná data, protože na něm žádná data uložená nejsou, je to prostě jenom přístupový bod. Všechna data jsou uložená někde v serverovně, kde jsou dostatečně zabezpečená a zamčená a má k ním přístup omezený, jenom omezený počet lidí, tím pádem ta škoda, která vznikne krádež nějakého zařízení, je potom malá, protože vlastně přijdete, nebo relativně malá, protože přijdete jenom o ten kus toho hardware. Vy máte navíc možnost zakázat uživatelům připojení různých periferních zařízení. Máte možnost jim zakázat, aby používali flešky, aby používali CD-romky, aby si mohli něco vytisknout. Samozřejmě lze tady na tohleto namítnout, že uživatelé mají následně možnost, pokud ten desktop má přístup do internetu, že mají možnost si to poslat někam přes internet. To samozřejmě mají, ale tady už potom zase vstupují do toho další prostředky, a to je nějaké řízení a sledování provozu na síti, jo, které se samozřejmě nechá v rámci tohle řešení taky vyřešit, ale muselo by to být nějaká nadstavba, by to musela být. Tak, potom vlastně v neposlední řadě, jak jsem říkal, je výhodou úspora energií, a to zejména v podstatě při paralelním nebo při nasazení tenkých klientů, když řešíte tu virtuální desktopovou infrastrukturu. Když nasadíte tenké klienty, tak ty mají menší spotřebu než klasický počítač. Nejsou v nich právě proto, protože v nich nejsou ventilátory, nejsou v nich žádné vlastně mechanické části, které by se točily, jako je třeba pevný disk, otáčecí klasický. Zároveň ty místnosti, které jsou vybaveny těmi tenkými klienty, tak nepotřebují prostě být klimatizovány nebo mají nižší nároky na tu klimatizaci, protože klasické počítače tam topí, kdežto ten klienti tam vlastně netopí, protože díky tomu, že tam vlastně jakoby neprodukují tolik teplo, nemají tam ty točící se mechanické části, tak ten výdej toho tepla je prakticky zanedbatelný nebo velmi malý. Můžete navíc nasadit energeticky úsporné servery, protože to je trend dneska, tím pádem zase jakoby snižujete nároky na tu spotřebu elektrické energie a kromě toho lze využívat různých technik správy vlastně energie, které jsou dostupné v těch dnešních serverech. Tak dostáváme se k bodu licencování Microsoftu. Tady to je v podstatě z pohledu VDI velmi důležitý jakoby bod, protože v podstatě na tom celé to řešení virtualizace desktopů stojí a padá. Jo, takže v podstatě o co se jedná? Jedná se o to, že až by se zdálo, že to je jednoduché, tak v případě Microsoftu to řešení vlastně, když chcete používat virtuální desktop, chcete přistupovat vlastně k ploše toho virtuálního desktopu někde v datacentru, tak vy to musíte speciálně licencovat. Není možné, abyste si koupili standardní licenci Windows, tu nainstalovali do virtuálního prostředí a potom k tomu přistupovali. Respektive technicky to možné je, ale licenčně to bohužel možné není. Jo, to znamená, že ta možnost přístupu k tomu virtuálnímu desktopu se musí vlastně speciálně zalicencovat. Ta forma licencování, je to v podstatě nejčastější otázka uživatelů, jakým způsobem se tohleto licencuje. Tak dá se říct, že pro školy je díky existujícím smlouvám, v podstatě s Microsoftem, tak to licencování je jakž takž výhodné, ale pro komerční subjekty je to velmi nákladná záležitost. Ten důvod je takový, že vy potřebujete vlastně licenci pro přístup k tomu virtuálnímu desktopu na nějaké konkrétní zařízení. To znamená, že vy musíte mít nějaké zařízení, které v majetku té organizace, která si to licencuje, takže musíte to zařízení pokrýt nějakou licencí. Tady potom do toho zase vstupují ještě složitosti typu, že těch zařízení samozřejmě může být třeba víc na uživatele, že máte uživatele, který má zařízení jakoby pevný počítač a má i notebook. Jo. A navíc ještě dneska do toho vstupuje potom, jak jsem říkal, že si mohou přivést vlastní zařízení, tak do toho vstupuje ten koncept Bring Your Own Device, což jakoby zase zesložituje trochu to licencování, není to úplně přímočaré. My se dneska omezíme pouze na řešení toho, že vlastně jakoby máme pouze počítače nebo tenké klienty ve škole a tyto zařízení vlastně pokryjeme nějakou licencí. Nebudeme se tady zabývat těmi dalšími scénáři, právě jako jsou zařízení, která si přinese někdo, nebo že případně uživatel těch zařízení má víc, protože to by vydalo minimálně na jeden celý webinář. Takže základní varianty, které jsou k dispozici a které jsou možné, jak jsem říkal, proto naše konkrétní nasazení je, že máte zařízení, které má na sobě nějaký operační systém Windows a to včetně software assurance. Jo, to znamená, je tam nějaká podkladová licence a k tomu máte zakoupeno software assurance. Tohle to v podstatě platí pro většinu případů ve školách, protože ty smlouvy, které dneska s Microsoftem to jsme se setkali, tak ve většině případů je to tak, že ta škola si musí koupit zařízení s OEM Windows, úplně jedno, jaká je to edice, a díky té smlouvě potom může vlastně to zupgradeovat na nějakou vyšší verzi a zároveň to má pokryto software assurance. Takovéhle zařízení, které má tohleto software assurance na sobě, tak toto zařízení je oprávněno přistupovat k virtuálnímu desktopu někde v nějakém datacentru. A ta licence toho desktopu v tom datacentru už je zároveň v tom software assurance, takže to už se řešit nemusí. Navíc je tam možnost přistoupit až ke 4 různým instancím. Takže jak jsem říkal, že můžete vlastně pro jednoho uživatele zpřístupnit víc desktopů, které on potřebuje, nebo může se k ním připojit zaraz, nebo využívat je zaraz, tak vlastně už ta licence, kterou na to potřebujete, umožňuje to až 4 instance zaraz si pustit z toho jednoho konkrétního zařízení, z kterého se přistupuje. Druhá varianta je, že máte zařízení, na kterém je Windows operační systém, ale není pokryto software assurance. To je jedna možnost. A nebo to zařízení, které nemá vůbec Windows operační systém, je to nějaký Linuxový systém, případně je to nějaký tenký klient z Windows Embedded. Jo, to je rozdíl. Windows operační systém a Windows Embedded operační systém jsou z tohoto pohledu rozdílné, protože tam na ty embedded systémy se nevztahuje možnost koupit software assurance. No a tady vzniká právě potom problém u řešení s tenkými klienty, protože tam by to bylo i tak, že když si škola koupí tenkého klienta, kde je nějaký embedded systém nebo nějaký Linuxový systém, případně systém přímo toho výrobce, tak nemůže ho pokrýt těmi licencemi, které má k dispozici od Microsoftu, s tím software assurance, a musí k tomu kupovat takzvanou VDI licenci. Jo. To znamená, pokud máte zařízení s Windows OS nebo bez Windows nebo s Windows Embedded, tak musíte k tomu mít takzvanou VDI licenci. My s naším tenkým klientem umíme tento problém částečně obejít, nebo respektive zcela obejít, a umíme vlastně dodat toho tenkého klienta s Windows operačním systémem OEM, na který se nechá aplikovat software assurance. Řeknu o tom víc u toho tenkého klienta. Problémem s tím licencováním tady trochu zůstává ještě v tom, že existují různé smlouvy s Microsoftem, i když Microsoft se teďka snaží vlastně nějakým způsobem sjednotit smlouvami s kraji jednotlivými. Myslím si, že zatím existují 3 kraje, které mají tu jakoby nejposlednější smlouvu, která je k dispozici, takže tam už je to jednoduché, tam prostě se spočítá počet zaměstnanců a na ten počet zaměstnanců se kupují ty licence a můžete si to dát, na kolik zařízení chcete v té škole. Jo, takže tam potom je to poměrně jednoduché. Samozřejmě není v těch smlouvách úplně všechno, nebo respektive si musíte třeba vybrat, co chcete, takže tam záleží, jakoby, co si do té smlouvy dáte, ale pro tu naší virtualizaci desktopů, kterou potřebujete, to znamená přístup k tomu operačnímu systému, to tam vlastně máte základ, tam je Windows OS, to znamená máte zařízení, které si koupíte, počítač s OEM systémem, to tam vždycky musíte mít a na základě téhleté smlouvy vám ta licence od toho Microsoftu umožňuje vlastně rozšířit to nebo prostě zupgradeovat na Windows Professional nebo dokonce snad Windows Enterprise, což není potřeba, můžete to zupgradeovat a zároveň to pokryjete software assurance, tím pádem můžete využívat přístup k virtuálním desktopům. Ty licence, platí to i pro ostatní, i pro komerční organizace, ty licence se nakupují v multilicenčních programech vždycky. Jo, jak ta škola máte tu smlouvu, tak i komerční instituce musí mít multilicenční smlouvu, vlastně, ke které, jo, v rámci které nakupujete potom ty licence. Týká se to toho VDA, jo, zejména potom, pokud musíte kupovat VDA, nemáte software assurance. Co se týká cen, tak pro školy jsou ty ceny poměrně nízké, ale pořád, když se musí kupovat ta VDA licence, tak to vstupuje do provozních nákladů. Je lepší využívat té kombinace OEM operačního systému Windows a té smlouvy s Microsoftem a mít tam to software assurance. Co se týká potom komerčních firm, tak software assurance tvoří zhruba 20% ceny jakoby licence, což ty náklady poměrně jakoby zvyšuje zase ty provozní. Ta VDA licence je hodně drahá, ta stojí 2500 korun ročně. Na jedno zařízení je to cena zhruba, která je daná, to znamená, když si to vezmete, tak ta firma, když si koupí tenkého klienta a musí si k tomu potom kupovat vlastně i tyhle VDA licence, tak to máte tenký klient plus každý rok 2500 na to dané zařízení a ještě do toho vstupují potom ty komplikace s nějakými těmi dalšími zařízeními. Přístup z internetu a tak dále, jak říkám, nelze to pokrýt v tomto webináři. Tak, slíbil jsem vám krátké informace ke konceptu Bring Your Own Device. Takže o co se jedná, jednoduchá věc. Prostě díky tomu, že můžete ty systémy dát někam a zpřístupnit je pomocí nějakého tenkého klienta nebo nějakého zařízení, můžete i vlastně umožnit uživatelům, aby si přinesli své vlastní zařízení, s kterým běžně pracují. Dáte jim vlastně jenom přístup a oni pomocí klienta, který je v tom zařízení, přistupují k tomu svému desktopu u vás v organizaci. Takže typicky pro školy je výhoda, že studenti by si mohli přinést svůj vlastní notebook. Pouze si nainstalují nebo přes prohlížeč přistoupí k tomu desktopu ve škole a pracují s aplikacemi, které jsou důležité pro tu samotnou výuku. Tohle to zjednodušuje jednak správu toho IT a zároveň můžete i ušetřit na nákupu IT techniky. Ne samozřejmě pro každou organizaci a ne pro každé prostředí je to vhodné. Vstupují do toho samozřejmě nějaké další, řekl bych, ne úplně problémy, ale musíte řešit to, aby se vám tam nějakým způsobem nekontrolovaně nešířili jako další zařízení a musíte mít často i možnost správy třeba těch zařízení. Na tohle už ale existují v dnešní době systémy a aplikace, které tohleto umožňují a musíte také počítat s tím, že potřebujete nějakou výkonnou Wi-Fi síť, protože naprostá většina těch zařízení bude komunikovat pouze po Wi-Fi. A tady bych už vám předeslal pozvánku na další webinář, který se právě bude týkat řízených Wi-Fi sítí a který budeme teďka v červnu pořádat, datum bude potom na konci. Takže tohle je koncept Bring Your Own Device, je to poměrně zajímavá věc, si myslím, kdy prostě uživatelé si přinesou své zařízení, kde jim jenom zprostředkuje potom přístup k tomu systému, aby měli ty aplikace, které potřebují pro výuku, pro práci a podobně. No, je tady trochu problematické to licencování, to už jsem zmiňoval na předchozím slajdu. To se týká vlastně toho, že ten Microsoft licencuje ty přístupy a potřebujete tam potom speciální licenci na to nějakou. Důležitá informace, jak už jsem avizoval. Microsoft ohlásil konec podpory Microsoft Windows XP a Office 2003 na 8. dubna 2014. Co to pro vás znamená? Pro vás to znamená, že byste ve vašich organizacích neměli už provozovat operační systém Windows XP, i když ve spoustě organizací je oblíbený. Od tohoto data se totiž už nebudou vydávat žádné záplaty a předpokládá se také to, že útočníci budou zneužívat chyb, které v tom systému budou, nebo které se v něm objeví, nebo budou objeveny teprve, anebo možná už jsou objeveny, ale čeká se na to, až skončí ta podpora, protože potom už Microsoft na to prostě nebude reagovat, bude ty záplaty vydávat jenom vlastně přes nějakou servisní smlouvu a to jako vůbec nedává samozřejmě smysl. Zejména školy nebo organizace s nějakou smlouvou multilicenční Microsoftí mají v tomhle asi výhodu, že právě můžou přecházet na nové verze operačního systému. Případně pokud to máte pokryto software assurance, pak je to úplně jednoduché. Ale to nejjednodušší asi, co je možnost využít právě té virtualizace desktopů a můžete přecházet na ty nové verze prostě tak, jak vycházejí. Jak už jsem říkal, už máme naši zákazníci, které VDI používají, tak už mají Windows 8 a pracují s tím. Koncept tenkého klienta nebo tenký klienta, co vám vlastně přináší pro tu infrastrukturu. Tenký klient by se nechal charakterizovat jednodušeně jako malý počítač, který má optimalizovaný hardwarový výkon, má optimalizovaný operační systém, často se tomu říká i firmware, v tomto případě má nižší nároky na údržbu a správu, nižší spotřebu elektrické energie, má také delší morální životnost a díky tomu všemu má i celkové nižší náklady na vlastnictví. To znamená, když dneska koupíte tenkého klienta, tak ta morální životnost je zhruba, se počítá 5 až 7 let, může být i více. Samozřejmě záleží, jestli bude po těch 7 letech dostačovat stále jeho výkon. Nicméně tenký klient je prostě nějaké zařízení, které je určené pro to, aby se připojovalo k nějakému vzdálenému systému a na tom se pracovalo. Většinou je to tak, nebo prostě ten tenký klient není naprosto většině určen pro to, aby se na něj instalovaly aplikace a pouštěly na něm, ale aby se jenom používal jako prostředník pro komunikaci se vzdáleným systémem. Na dalším slajdu vás potom seznámím s nějakými výhodami a přednostmi oproti počítačům, které máte. O nevýhodách se zmiňovat nebudeme, protože toho tenkého klienta tady řešíme pro virtualizaci desktopů, kde je vždycky výhodnější než používání klasického PC. Už jenom z toho důvodu, že má nižší spotřebu, že v něm nejsou žádné mechanické součásti, které by se mohly porouchat, nedělá hluk a podobně, uvidíte v tom představení. A rád bych vám tady představil toho našeho tenkého klienta jenom v rychlosti, abyste věděli, že je možnost vlastně získat tenkého klienta přímo od nás. Pro většinu tenkých klientů platí, že záruka a zákaznický servis je minimálně na 3, ale spíše více let. To znamená, že vy si můžete zakoupit vlastně záruku na třeba 5 až klidně těch 7 let, u většiny zařízení to platí obecně. V dnešní době tohleto se spíš váže k tomu našemu tenkému klientu, protože pro virtualizaci desktopů potřebujete tenkého klienta s vyšším výkonem, ale zároveň potřebujete řešit nízkou spotřebu. Ten vyšší výkon je tady potřeba proto, když chcete třeba z těch virtuálních desktopů přehrávat videa nebo jiné aplikace, tak se tam používá takzvaná redirekce multimédií, že to video se nerenderuje na straně toho serveru, ale až na straně toho klienta. Ano, to je samozřejmě potřeba nějaký výkon, což pro ty z vás, kteří znají tenké klienty z minulosti, tam se tohleto neřešilo, protože ten tenký klient vlastně jakoby měl ten výkon malý, protože jenom zobrazoval něco, dneska už musí také počítat. Takže důležitý dneska je i výkon, ale přitom nízká spotřeba. Ten klient má kompaktní rozměry, často to bývá velmi malá krabička, protože tam nemusí být velký disk, nejsou tam větráky, není tam zdroj, protože zdroj je externí k tomu, takže má to malé rozměry, bezlučný chod díky tomu, že tam není nic, co by se točilo. Provoz bez rizika údržby je tady myšlen z toho důvodu, že vy ten systém, který v něm je, tak je uzamčený na jakékoliv změny, to znamená, že uživatel nemůže zapsat změnu do toho systému, respektive to, co se na tom zařízení děje aktuálně, je čistě jenom v paměti. Jakmile to zrestartujete, tak se dostáváte do původního stavu. Samozřejmě administrátor má nástroje, a to buď lokální, anebo i pomocí té centrální správy, kdy může do toho zařízení něco doinstalovat, může propsat nějaké změny, ale může to udělat jenom administrátor a pak se to zase uzamkne. Důležité je, že z povahy toho tenkého klienta je tam jenom nějaké jednoduché rozhraní menu, které uživatel vlastně využije jenom pro to, aby se mohl připojit k nějakému vzdálenému systému. A důležitá je taky, že k naprosté většině tenkých klientů, které jsou na trhu, asi možná i ke všem, platí to i pro našeho tenkého klienta, je k dispozici software pro centrální správu, kdy pomocí něho můžete vlastně kontrolovat všechny klienty, které máte ve vaší síti, ve vaší organizaci. Můžete pomocí toho softwaru upgradeovat, můžete pomocí toho softwaru třeba nechávat vypnout, to znamená ve chvíli, kdy potřebujete toho vlastně třeba zajistit, aby večer všichni tencí klienti byli vypnuti, tak nastavíte nějakou úlohu, která tady tohleto zajistí. Můžete pomocí toho i zapínat ty tenké klienty. Teďka k našemu klientu, který se jmenuje TikTok, možná jste o něm někteří z vás už slyšeli. Je to řešení tenkého klienta, které se zaměřuje čistě na virtuální desktopové infrastruktury, a to od různých výrobců, takže můžete na něm provozovat řešení od společnosti VMware, Citrix, Microsoft. Můžete ho samozřejmě použít i pro klasické terminálové služby typu Microsoft Remote Desktop Services, ale je to na takové řešení těch Remote Desktop Services je to poměrně výkonné zařízení. V případě, že v Remote Desktop Services používáte také přesměrování multimédií, potom je to správné zařízení pro vás. Z těch technických specifikací to není teďka důležité, já bych tady jenom uvedl zejména tu energetickou náročnost, že ve špičce je maximální spotřeba toho zařízení nějakých 22 W. To je asi nejdůležitější vlastně parametr pro vás a týká se to i úspory potom následné. No a ten náš tenký klient má samozřejmě k dispozici centrální správu, která se jmenuje TikTok Space Management, skládá se vlastně ze tří komponent, a to je konzole, to je program, který má nainstalován na svém počítači správce. Pomocí té konzole se připojuje k serverové části, která může být nainstalována na tom samém počítači, ale ta serverová komponenta by měla běhat stále, protože ona sbírá data z agentů a ty agenti jsou nainstalováni právě potom na těch jednotlivých tenkých klientech jejich firmwareů. Potom tohleto platí zase pro většinu klientů i pro toho našeho, že díky těm kompaktním rozměrům se nechá ten klient nainstalovat vlastně jako VESA mount, to znamená na většinu monitorů ze zadu přichytit a můžete k němu mít i Wi-Fi adapter, takže nemusí ten klient být připojen vlastně jakoby do ethernetové sítě po kabelu, ale můžete mít i adapter. Běžně se mi tady v prezentaci zobrazují i obrázky, ale bohužel teďka přes ten software někam zmizely, takže obrázek tady není, ale není to zase tak důležité. Tady bych zmínil vlastně to, co jsem říkal, že my si umíme poradit i s tím, že v tom tenkém klientu standardně dodáváme Windows Embedded systém a tudíž by byl problém na to aplikovat software assurance. Takže my, pokud to potřebujete, pokud máte možnost využít software assurance, zejména se to týká zase našich zákazníků z oblasti školství, anebo těch komerčních, kteří mají tu smlouvu s Microsoftem a mohou software assurance využít. Takže my jsme schopni vám dodat našeho tenkého klienta, na to vám dodáme podkladovou OEM licenci, vy si na to aplikujete software assurance a my vám ten systém na tom nakonec upravíme na takzvaný Windows FinPC, což je obdoba Windows Embedded systému, ale je to benefit software assurance. Takže budete na tom vašem tenkém klientu mít Windows FinPC, což je embedded systém, bude se to tedy chovat jako klasický tenký klient, bude tam veškeré zabezpečení, bude tam veškerá optimalizace, jenom software, který potřebujete, bude tam ten zabezpečení v tom, že nepůjde nic zapsat na disk a navíc umíme i to, že do toho Windows FinPC umíme dát našeho agenta, pomocí kterého potom můžete ty tenké klienty spravovat. Jo, takže de facto my tady tenhle problém řešit umíme, což je naše velká výhoda oproti jiným výrobcům, těm velkým, jako je HP, Fujitsu, jako je Dell a ostatní, že my jsme schopni vám vlastně toho tenkého klienta dodat s OEM systémem a následně vám na to dodat obraz Windows FinPC a máte tak vyřešeno licencování v případě, že máte software assurance. Jak začít s vlastním VDI projektem, tak to je jenom takový krátký návod, jak se k tomu dostat. Je to velmi snadné, v podstatě stačí, když si vyberete platformu, na které to chcete provozovat. Můžete využít tu infrastrukturu, kterou buď už máte, pokud nějakou virtualizovanou máte, nebo vám na to stačí jeden server. Potom je potřeba získat nějaké licence. Naprostá většina licencí je možná získat v triálu, to znamená, nepotřebujete ty licence zakupovat, pokud to chcete jenom na omezenou dobu. Důležité je potom vybrat si uživatele na ten pilotní provoz, na kterých to otestujete. A co se týká těch přístupových zařízení, tak můžete využívat normálně počítač, který ten uživatel už má, nebo můžete si pořídit pár tenkých klientů. A potom máte samozřejmě možnost nás kontaktovat a my vám proto připravíme takzvaný proof of concept přímo na řešení, které potřebujete. Vy pomůžeme s úpravou obrazu, pomůžeme s tím, jak by se to licencovalo, kolik potřebujete hardwaru a podobně. Tady jsem uvedl jenom nějaké modelové konfigurace a jejich orientační ceny, jak jsem sliboval, takže pro nějaký začátek. Tady tohle je příklad, kde na jednom serveru virtualizuji nějakých 20 desktopů. Je v tom zahrnutá cena hardware i cena software. Většinou se ty softwary pro ten přístup k virtuálním desktopům licencují vlastně na takzvané konkurentní připojení. Takže v tomto případě vy můžete začít s nějakým jednoduchým serverem, jehož výkon v tomto případě, kdy se uvažuje 20 virtuálních desktopů, nebude nějak extra veliký, není potřeba, aby byl extra veliký, ale samozřejmě můžete do toho serveru přidávat potom paměť a procesorový výkon tam asi bude dostatečný i pro další, takže ten hardware, ta cena toho hardware se zase tak lišit nebude, pak už jenom narůstá cena za ty licence. V našem konkrétním případě se jedná o vlastně tady nějaký modelový případ, kde máme jeden server z VMware vSphere, což je virtualizační software a na něm software pro virtualizaci desktopů pro 20 virtuálních nebo 20 konkurentních, to znamená paralelních spojení a tady vychází cena zhruba na nějakých 130 000 Kč bez DPH. Pro vás, nebo pro školy zejména, potom lze využít řešení Microsoft VDI Suite, což je taky software pro virtualizaci desktopů, o nějakých rozdílech, o tom, co je lepší, horší a podobně. Budeme mluvit teďka o 15:45 v následujícím webináři pro správce, můžete se na něj připojit také, pokud o to budete mít zájem, protože tam budou už konkrétní informace o těch rozdílech, nicméně tady se jedná o cenu a tady vidíte, že když využijete vlastně těch cen, které jsou pro školy dostupné, těch smluv, které s Microsoftem vy jako školy máte, tak dosáhnete ještě úspory vlastně na těch licencích a ta cena potom by se pro těch 20 paralelních konkurentních spojení pohybovala někde kolem 90 000. Samozřejmě berte tohleto jenom jako nějaký vzorový, modelový případ. V případě, že se rozhodnete těch desktopů virtualizovat 200, tak je potřeba počítat s tím, že ta serverová, jak teda ten hardware, to znamená ten výpočetní výkon a úložní prostor, musí jakoby se zase podle toho nadimenzovat, tak i počet těch licencí je poměrně velký, takže ta cena potom poroste a je na zvážení, jaké řešení potom samozřejmě vybrat i k finančním možnostem jednotlivých organizací a zvážení veškerých těch výhod, které vám ta virtualizace desktopů přináší. Co se týká referencí, tak jak vidíte, jsou zejména ze školního prostředí, protože pro komerční subjekty ta virtualizace desktopů vzhledem k licenční politice Microsoftu je velmi nepříznivá. To znamená, že největší a nejdelší implementaci, jako nejstarší implementaci máme na Střední průmyslové škole v Hranicích, potom Gymnázium Nový Jičín a na Základní škole Tyršova v Novém Jičíně, kde jsme to sice neimplementovali, ale v podstatě jsme to reimplementovali a to řešení jsme tam pomáháme vlastně spravovat anebo udržovat. A Městský úřad Dvůr Králové nad Labem, ten vlastně má nějaký pilotní provoz, už asi rok a půl to řeší a samozřejmě pro tu organizaci, jakoby veřejnou instituci, ty licence taky nejsou úplně dostupné, takže tam je potřeba zase to spočítat a dát to do nějakých rozpočtů, aby se to nechalo zrealizovat. Samozřejmě máme v přípravě několik desítek projektů zejména pro školy pořád, protože tam se to řeší. Tam trošku je tam problém s tím, že to financování, které bylo teďka k dispozici, tak se hodně opíralo o neinvestiční náklady, což na pořizování těch serverů, na kterých potom ty virtuální desktopy běží, není úplně optimální, ale to, co neplatilo prostě doteď, tak může samozřejmě platit třeba v příštím roce nebo v letech dalších, takže není důvod prostě na tom nepracovat a nepřipravit se na to, protože ten trend je jasný a ta virtualizace desktopů tady určitě fungovat bude. Co se týká té největší implementace VDI, tak tady bych jenom uvedl, že vlastně jsme to nasadili už v roce 2008, takže to tam funguje už nějakých 5 let. Začínali jsme na jediném dostupném řešení v tu danou dobu, což bylo od VMwareu Virtual Desktop Infrastructure, dneska se jmenuje VMware View. Byla to první veřejně známá implementace VDI v České republice a důvodem bylo prostě zjednodušit si celou tu zprávu a to prostředí udělat flexibilnější k těm změnám. V Hranicích i v Novém Jičíně na gymnáziu už používají běžně Windows 8 právě díky tomu, že mají nasazeno VDI a nemuseli zainvestovat ani korunu do nového hardwaru, protože na to prostě nepotřebují nové počítače, nainstalují to v tom virtuálním prostředí. Důležité je to, že zejména pro ty průmyslové školy dneska už ty řešení umožňují i vlastně podporu 3D aplikací jako nějakou akceleraci hardwarovou, takže to je velmi zajímavé. Tohle je reference přímo z Hranic od pana Škrabala, který tam dělá správce. To jste si mohli přečíst už pozvánce, nebudu tady to opakovat znovu. Co se týká našich služeb v oblasti VDI, tak tam je to vlastně komplexní od začátku, dokonce jsme schopni vám poskytnout od konzultací, to znamená předprodejní podpory, přes analýzu návrh řešení, předběžnou kalkulaci, nabídku, přípravu technických specifikací do výběrového řízení, zadávací dokumentace, pilotní projekt, připravit takzvaný proof of concept, dodat hardware a software, naimplementovat, spravovat to řešení, zaškolit nebo případně vyškolit správce pro to používání. Jo, takže komplexní služba pro celé řešení. Blíží se nám konec, budeme muset spustit webinář, který začíná o 15:45, takže už jenom rychle doběhnu. V současné době nezbývají bohužel čas na dotazy, pokud byste nějaké měli. Takže pokud máte dotazy, poprosím vás, přihlašte se na ten další webinář, tam už nejsme potom limitováni koncem a budeme schopni vám ty dotazy zodpovědět tam. Pozvánka na další webináře zase na té stránce, co už jsem vám posílal, oldanygroup.webex.com. Uvidíte všechny webináře, které máme naplánované a které chceme dělat. Doporučuji unikátní funkce novinky ve Veeam Backup and Replication verze 7, která vyjde někdy v létě. Budou tam velmi zajímavé informace a jsou tam je tam i zajímavá promo akce a rád bych vás seznámil i s moderními a inteligentními řízenými Wi-Fi sítěmi. Budeme se bavit o řešení na prvcích společnosti Aruba Networks. Ty Wi-Fi sítě v dnešní době přicházejí hodně do módy díky všem těm zařízením, které si můžete nosit. Můžete přinést vlastně do té firmy, už jsem o tom hovořil, takže je to hodně zajímavé téma, si myslím, a může se hodit. Budu i rád, pokud máte v okolí své známé kamarády nebo kolegy, které by toto mohlo zajímat, pokud jim tu informaci můžete přeposlat. Webináře jsou zdarma, jsou vždycky zdarma a jsou vám k dispozici, navíc se z ní dělá záznam, takže můžete si to potom zpětně pustit a bude k dispozici vlastně i pro vás prezentace. Vaším primárním kontaktem jsem já a tady na mě máte kontakty, obdržíte ještě následně e-mail, takže budete tam mít odkaz jak na záznam, tak na tu prezentaci. Pokud se chcete dozvídat o tom, jaké webináře připravujeme, tak si nás vlastně dejte, jakoby následujte nás na Twitteru nebo si nás přidejte naší stránku na Facebooku. Dáváme tam informace průměrně jednou až dvakrát, maximálně třikrát týdně, to znamená, není to zahlcení informacemi. Snažíme se tam dávat jenom ty důležité věci a je to pro nás důležitý zdroj kontaktu s vámi, jako s našimi potenciálními zákazníky, ale i s těmi současnými, takovým způsobem komunikujeme. Poděkuji vám nyní za pozornost a už se musím vrhnout na tu technickou část, takže pokud máte zájem, tak určitě neváhejte a přihlašte se i tam, registrace je otevřená zase na té stránce oldanygroup.com, můžete se zaregistrovat a hnedka potom přihlásit. Děkuji vám za pozornost, děkuji, že jste se přihlásili, že jste se zúčastnili a těším se na dalším webináři. Nashledanou.